Jelikož ty stromy nejsou ani úplně červené, ani úplně oranžové, mají něco z každého odstínu, tak vidíte, že postihujeme to oba ty posuvníky. A skvělé tady na tom je, že já můžu znova kliknout na to kapátko, jít třeba do té trávy a vidíte, objevila se mi tady další barva. A zase můžu s touhle pracovat separátně, a že přece jenom budu tam muset nechat nějaký větší přechod a vidíte, jak ten přechod posouvám, jak se mi to rozlévá do víc částí fotky. A tady už si můžeme rozkliknout různé barevné kombinace, které mají tendenci fungovat. Buď máme analogické, to znamená, máme tady nějaký primární odstín a samo o sobě to udělalo opravdu hodně, dokonce i tady vidíme na horizontu, že tam byly takové až přehnaně žluté odstíny. A vzhledem k tomu, že už šlo o poměrně pozdní západ slunce, tak ta oranžová tam působí trošku přirozeněji. Zase hnout s tím odstínem, co to udělá. A přesně vidíme, která místa jsem vlastně vybral. A já bych je chtěl tentokrát posunout spíše do těch teplých odstínů a vidíte, že tady tentokrát musím jít do trošku většího extrému. Tahle oblast. A vidíme, že ty barvy se tak jako rozsvítily, opravdu jsou živější. Ještě jednou. Vidíme, že opravdu pouze tady trošku se srovnala sytost té zelené v téhle oblasti s tím, co vidíme někde tady. Chceme ho ale určitě rozšířit i na ty zelené a na červenalé odstíny, takže opravdu půjdu tady mnohem dál, jak s tou maximální úpravou, tak s tím přechodem. A zase je tu zjednodušené trošku to barevné schéma v těch teplých odstínech, kdy se mi tady zase trošku střídaly zelená, žlutá, oranžová, červená, bylo tam toho poměrně hodně, tak jsem to zase všechno měl tendenci sladit do takových právě na oranžovilých odstínů. To je trošku moc, ale řekněme, že nějak takhle by to mohlo být. A zase se podívám před a po, tam už je to o dost výraznější. Sami vidíte, když takhle překlikávám, že tahle upravená fotka stejně nemá tu živost jako tahle jednoduchá úprava jedním posuvníkem, kterou jsem provedl na téhle variantě. No a tady už se o něčem můžeme bavit. Vidíme, že tam samozřejmě zůstala pořád nějaká modrá, pořád nějaká zelená, ale už došlo k opravdu slušnému zjednodušení toho barevného schématu.